Boris.cz a dneska se zahrajeme Farming. Tam, co jste mohli vidět u mě na kanále, ty předešlé díly. Ty byly sice bez zvuku, protože dneska mi přišel mikrofon. Tak dneska to zkusíme s mikrofonem. Uvidíme, jak to půjde. Budem natačet jenom 15 minut, protože mi to dál nepustí. Psal jsem. Možná se na server připojí kamoš, nevím. Tak. Tady to bude. Tak to jste mohli vidět, on je na minulý. To je sice automaticky. Jo, tady mám mody na včely. Tady mám palety. Jo, balíky jsem chtěla. A koupíme tady pár balíků. Já nevím, kolik se tady na ten kamion vleze. Mám tady ten. A vleze se tam 28 balíků. A z toho už tam mám 7 balíků. Takže... 28, takže 21 balíků musíme koupit tady těch. Je to tady to do 30, to je moc, samozřejmě dole v popisku, ne 20. No možná dole v popisku, ne, protože já to moc neumím. Ale tak, není to podvahy, no jako je to trochu podvahy, ale to stejně. Určitě můžete nahodit like, odběr. Odběr, můžete to sdílet, můžete mě sledovat i na druhém kanále, co máte dole v popisku, to jo. To už mám skopirované. A... No a dneska budem dělat s těma balíkama, po nakupuji si krávy. Mám tu převindované ty na myší. Mám to na middle, nebo jak to říkáte? Middle, tady na tom, to jsou signály začíná. To je, když se zmáčkne to kolečko. Toto já mám. Myslíte, že to vezme z toho balíkovaču? Jako tady ten balík už je docela hodný. Yes. Tak jsme po. Určitě se koupíme. Nevím, jestli to... tady to do ke včelám. Mám docela dost toho, takže to si koupíme ke včelám. Tohle taky. Tohle taky. Teď na ten led. A tady jsou sklíky. Tady do toho se spíš dává ta, ty včelky. Krávy.
tak. Mám tady určitě více módů, než si myslíte. Já bych možná se... Jo, tady ty ikony jsou taky modované. Jo, tu mám mimochodem tady to je taky mod, tady to jim dává vodu čistou, jako samou vodu. 16 hodin trvá, než se to udělá. Napište dole do komentu, jestli taky hrajete farming, nebo ne. Určitě se můžeme jít do zahrad. Spíš tady ty. Tak, přesunout. A potvrdit. Tak máme tam. Teďka musíme jim dát ty. Tady to. Mám tady zase moc, že se můžu propadnout s těmi balíkama, takže tady můžu jednoduše zapadnout. Uvidím se s tímto s tím a se to. A když se podíváme na krávy, tak mají plno. Takže dáme si. Tak si kde vyšlo? Určitě tady to můžeme poslat. Ale první určitě půjdu naložit ty věci pro včel. Ty včelkám bych chtěla se jako hodně. Tady to je taky nevypadá moc dobře. To za ty nepadá. A to totiž mě nevypadá vesnice. Jup, pojďme se. Kuráčka. Mě to baví prostě. Tady to jsou mimochodem taky ten modul. Já nevím, kolik tady mám modul. Já jde to vzít. Ah! Jo. To si takhle proč na to jde přidělat s těma klukama. Pokud mi tady začne zvonit nebo... To jo. Já nechci tak, protože mi nechci si uploadnout to video nad 15 minut, maximálně 15 minut. Můj TikTok dole, e-mail, můj druhý kanál, kanál Brachy. Kanál Brachy tam mám ještě. Nebo Brachy. A můžeme to použít ten dát odběr. Já tam musím natočit s ním, akorát musím chtělit. Jeho věc. Takový čas se spíš podstatný. Určitě můžete smlouvat mě kámo. Proč na to funguje, jak to fungovalo včera? Prosím, ne? Ne? Jo. Určitě napište, jestli bych se s někým měl zahrát. A určitě můžete tam mít, máte tam i můj messenger, na který mi můžete napsat. A
Můžeme si kdykoliv, nebo na Discord, budete tam mít můj Discord, pokud máte. Messenger i Discord tam budete. A... A můžeme kdykoliv zavolat a zavolat. Já už tam mám skupinu připravenou. Dole v popisu na Discord. Jej. Mám tady super mod, když dám pečko, mezerník, tak tady můžu vyhledat. Třeba dám si... Tak si dám tady a tady si dám... A tady mi vyjedou všechny klasy, co mám. Proč mě to tam drží? Dobrý den, pěkně se propozujte. Budeme trochu zkušit. No tady to je dobré přepisovat, když je třeba návrh. Je trochu víc, než jsem chtěl. A má to poměrně docela dobré brzdy. Určitě dole v popisku, na kterém počítač nemohu. Teďka všechno vypne, vlastně všechno. Proč má to tam že? Tady s tím ještě modem. Tady kusy to bude. Můžeme tam dát zkusit ptát ty včelky. Oj, nevím tak, aby se s nima nemělo zakázat ještě. Že jsem si mohl vzít pick-up. Já jsem blázen. Já, už se tam jsou. A už tam jsou včelky. Nevím se další. Já vím tak, aby se s nima nezacházet. Jo, tady jsou ty věci, tak to jsou ty občice. A potom se vezmu tady na ty věci. Tady pěkně lítaj. Doufám, že tady není na to, aby mě pobudali. Jeden litr.
Tak jo, tak já myslím, že pro dnešek by to bylo vše. A uvidíme se u dalšího dílu, protože nevím, uvidíme. Takže jo, takže můj Discord do popisku, všechno do popisku a takže...